90. Ještě bych vám chtěl představit, jestli ho tu máme, toho, kdo všechno spískal, pan Potrač. Zmizel. Takže příjemnou závod. Thank you.
Thank you.
Thank you.
A pokračujeme se dobře, tak budu kvůjší. I'm not afraid to die.
Děkujeme. A udělám si kvěličku, přestávočku. Jistě tak. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Oh,
Thank you.
Yeah.
good day.